Společné dědictví, jeden cíl. Projekt podpořený dotací z programu přeshraniční spolupráce Interreg 5A Česká republika Polsko ve výši 26 550 eur se zaměřil na zpřístupnění svitavského betlému, provedení ukázkového restaurování a propagaci betlémářství. Pojďte se s námi podívat, jak se to podařilo. Velký svitavský mechanický betlém, zapsaný v registru kulturních památek České republiky, je unikátní jak svou historií, tak ohromujícím rozsahem. Čítá na 650 kusů dřevěných figur a budov. Významnou část betlému tvoří mechanické systémy. Jde o 50 složitějších sestav. Byl vytvořen z několika rodinných betlémů, které tu zůstaly po odsunu bývalých německých obyvatel. Tradice stavění lidových betlémů se stala významným fenoménem nejen ve Svitavách, ale i v dalších oblastech České republiky a Polska. Krásným příkladem je i třebechovický proboštův betlém, mechanický betlém ve Vambeřicích nebo mechanický betlém v Lázních Kudova Zdroj.